Chtělo by to pročistit, že, Freeman? Chápu, chápu. Počkej, já ten go se otáčím. Enemy spotted. To je? Jo, ty nejdeš vidět. Jo, on už to nic jiného není. Barák, moje. Nabitý a ready na to střílet je? Šar tam stojí do 100 HPček, nedostane ani jednu ránu? Jako, are you fucking kidding me, prostě? Mrtka! Skurvenec! To je fakt sračka, ty pičo. Pomrdal. Ty jsi snad děláte prdel. Ty se obrná. Mrdám. Aligátor. Pod časem ještě. Jebu to. Kurva, to není možný tohleto. Dobrá čtyrku. Čo? Ty seš taková vymrdaná kunda s tím burákem, zasraná. Čurák. Dám si litr mléčka a hovnu. Co? A poseru se. To je dobrý, vole. Někomu funguje. Na eroty, ero, vole, a mně to funguje na recto, vole. Hápečky, bude maso. A vyjdeme. El famoso Max Wink L un et un? Ok, díky za stabitu, děkuju. Video už skončilo, ale to neznamená, že musíš jít pryč. Máš rád Jirkose, Herdina, Žaluda a další. Jestli ano, prosím, podívej se na můj druhý kanál, který se právě na tyto individua zaměřuje. Odkaz na kanál je v popisu videa. D.